Ahoj, tady Andry a to z té Kartopáty Oravem na týden od 2. do 8.9.2024. A jako vždycky kartu si tu vykládám pro sebe, abych zjistil, jak je to s tou mojí střelkou kompasu na srdci a pokud z toho něco bude dobrý pro vás, super, pokud vám tam přijde nějaká inspirace. Tak a já si tady tahám kartu starotu pana Rohlíčka. A sedmička mečů. No, takže je to energie zrady, energie, nebo proč říkám vlastně energie, je to zrada, je to krádež, je to, že nás někdo o něco připraví. Ale někde tady my vysí ještě význam. A nejde to celý ještě vysvětlit nějak jinak. Nejde ještě to, co vidím, vysvětlit jinak. Nemůže to, co vidím, a označil bych to za krádež, za zradu, nešlo by to přečíst ještě nějak jinak. Dotýká se mě to, zraňuje mě to, ano, můžu být vztahovačný v tomhle případě, ano, ale když se nad přesto přenesu, můžu v tom vidět ještě něco úplně jiného, než to ve skutečnosti jako kdyby je. Něco mi ta karta říká. Je dobrý umět odpouštět, protože když odpustím, tak moje srdce nebude předpojatý, zaujatý. Jo. Že když budu očekávat, že mě někdo zradí, no tak pak mě samozřejmě zradí, protože v tom uvidím tu zradu. Já v tom hlavně teda spíš než tu krádež, spíš než to zrazení vnímám svoji vlastní předpojatost. A když už se na ty věci dívám v té energii, tak se pak sami tak naplní. Stanou se tím. Ale je dost možný, že o něco přijdu. To se vždycky hodí. A jedna karta, ne jedna karta, kdysi jsem říkal, co je skutečně mé, mi nikdo nemůže vzít. A dlouho to bylo mým motem. Takže možná, že to, co mi je jako odebráno, tak vlastně mi ve skutečnosti nepatřilo. Ale to už chce jako, teď to totiž nemůžu to aplikovat jako hned, musím projít těma fázema. Oh, bolí to, cítím zradu, jsem pomstychtivý, jsem naštvaný a protože si nechci obližovat, odpouštím, čistím, hledám nadhled, snažím se od toho poodstoupit, uvědomuji si, kde jsem já, uvědomuji si, kde je druhý a uvědomuji si ten střed té situace a že vše je o úhlu pohledu. A tahle situace, která nastává nebo která jede, může být jenom ukazatelem toho, že ještě potřebuju najít v tom všem
jako soucit. Nějaký univerzální. Jo, člověk dělá chyby. Nějaký takovej pohled, který mi vlastně nebude ubližovat. Dobře, tak dál. Teď se otočila sama karta. Soukolí. Princip nahoře dát hlavy dohromady. Princip dole odvaha myslet. Syntéza, vměšování a výsledek soukolí. To, že umím dát hlavu dohromady s druhými lidmi, to je jasný, že to je princip nahoře v tomhle tom případě. Je něco, co umím. Ale možná to nedělám. A nebo to neumím a musím se to naučit. Takže možná i ta situace vznikla proto, abych z toho, co se děje, nevylučoval ostatní. To vlastně se spojuje s tou mojí odvahou myslet. A to vměšování je nechat vlastně druhé vmísit se do mé situace a aby se mi na to jakoby podívali z jiného úhlu pohledu, což mě může vadit, protože to může podrývat ten můj zaujatý pohled. Na druhou stranu to vměšování může roztočit nějaký moje zaseknutý kolo, který se chtělo točit jako určitým způsobem, směrem, tempem. A teď mě to jako to kolo promazalo a najednou to třeba jede a najednou to i něco ve mně odblokuje. Trochu to má souvztažnost, ta žlutá mě úplně vede i k tomu minulýmu týdnu, k tomu konzíliu, kde jsem řekl, to je přece jasný. A tady teď je to jako pokračování, že budu moct sledovat ten vývoj, to, jak se to kam posunulo. A mně může třeba dojít, aha, ono to mělo ještě nějaký jiný řešení, než jsem si ve skutečnosti myslel. Vosakát Majch, Avalonša, Koveziel, Avalonša. Jak naplníš své životní poslání? Kam zaměřuješ svou pozornost? Lehkost je pouze tady a teď, ne v minulosti, ne v budoucnosti. Představ si, že tvá situace je vyřešena. Energie Anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. A tam mi vlastně říká, že je důležitý být teď jako i v přírodě, i si do ní jakoby vkročit. To, že zaměřuju pozornost na tu zradu nebo na to, co mě bolí, mě vlastně v ničem nepomáhá. Já z toho potřebuju vystoupit. Možná se úplně energeticky někam jinam zvrátit, jako do něčeho jiného úplně. To mi pomůže být tady a teď, že se vrhnu do něčeho, co rozproudí moji kreativní energii, anebo mě to pomůže vystoupit z nějakého stereotypu. A já tam můžu mít důvěru, že vlastně ta situace je vyřešená, že i to, co se stalo, je součástí něčeho vyššího, že mě to jako posouvá tam, kde ve skutečnosti mám být. Dlouhé večery. Dlouhé večery. Jestli mě to v procesu smutnění někam mělo zavíst, tak v tom smyslu, že teď je potřeba
jako dát prostor sám sobě a využít dlouhých večerů k tomu, abych byl schopný být sám se sebou. A to znamená, že udělám prostor pro to, abych si mohl přečíst knížku, ale třeba to bude o tom, že přestavím celý byt, uklidím, vyházím staré věci, a pak ten čas, který vlastně zbyde, věnuju sám sobě a tomu, co cítím jako podstatně. To je, že já točím kartopár, piju kávu, dám si cigárko, přečtu si knížku. Ale je to vlastně čas, který věnuju sám sobě. Nebát se jakoby toho, že i čas trávím sám. Dlouhý čas. Antoine, bylo hodně důležité říct ne a vymezit se. Takže pokud jsem zvolil to ne, je to v naprostém pořádku. Žádná pochybnost. To, co mě zrazuje, bolí, ubližuje, já tomu můžu dát důsledné ne. A můžu z toho vystoupit a je to v pořádku. Ta karta mi přijde, že přichází právě teď na konci, aby vlastně snímala jako pocit viny. A mohl jsem to udělat nějak jinak. Protože ano, možná byly jiné cesty, ale možná to byl můj instinkt, který mi řekl, udělej to takhle. Hoča oplakává anděla Čamu. Dokud Čamu s Katakami nezemřel, Hoča netušil, jak hluboko Čamovy kořeny sahaly do jeho srdce, kterému postupně otevřel. Jejich vztah se možná nedostal na stránky novin, ale prožili spolu šťastně mnoho let ve zdraví a spokojenosti. Já se na to ladím. Jakou to má souvztažnost s tímhle výkladem. Kdyby mi tam chodí z her o truny, co je mrtvé, nemůže zemřít. Přijde mi, že v tomhle je teď ještě jako poselství, že muselo něco zemřít, aby se mohlo něco nového zrodit, ale vyloženě v tom duchu, co je mrtvé, nemůže zemřít. Co je skutečně mé, mi nemůže nikdo vzít. Jinými slovy. Takže tak. Já se budu těšit příští týden. Pa.